je mi velkou ctí, že mohu před vás předstoupit za sebe i za vedení radnice. Z tohoto místa chci poděkovat, ať už to je spolek rodáků Podlevína, a nebo teďka nově akční osadní výbor za to, že o svoji obec nebo o svoji část Nové Paky dbají. Vidíme to nakonec kolem sebe a vrcholem toho všeho je dnešní slavnostní akce svěcení zvoničky. Já bych vám přál, aby vám ta zvonička zvonila stále jadrně a hezky na ty další pěkný dny. Děkuji. Ty naučil jsi mě polovinu pouhou. A já prosím. Z uložených pramenů víme, že zvonice stála a svou funkci plnila už v roce 1879. Dále bylo zdokumentováno, že v roce 1920 byl za přičinění občanů nějakou sbírkou byla zvonice znovu zrekonstruována a zpět usazena na toto místo, kde byla. V roce 1987 byla opět prošla nějakou rekonstrukcí z nějaké sbírky občanů z Podlevína a jak šel čas, tak v roce 2019 osadní výbor společně s městem se dohodli na rekonstrukci zvonice opět. V roce 2023 s finančním příspěvkem města Nová Paka se dílo podařilo a rekonstrukce zvoničky nějakým způsobem započala. Nechte zvony znít. Tak a samotná rekonstrukce, když to vezmeme od základů, spočívalo to z velikých základů, kde jsme se dohodli, že použijeme kámen, který je zde dostupný, každý měl nějakou sbírku placáků, tak se použil džedič, který se zde nachází. Potom pan Bláha se synem ze zápřečnice vyrobili a zhotovili tu krásnou zelenou část, přesně podle té zvonice, co tady byla předtím umístěna. Potom samotný zvon, který byl odlit ve slevárně v Horní Branné VHV, v Horní Kalné, pardon, omlouvám se, děkuji. A oplechování z měděného plechu, které je udělané přesně podle toho, jak byl ten původní, bylo v Hradci Králové společnost Pario. Kříž je původní ze staré zvonice, který nám pozlatil pan Beneš z Nové Paky, který se samozřejmě podílel i na rekonstrukci křížků oběšenců v Podlevíně nad rybníkem. Těm, co pomáhali a jenom radili třeba, to je jedno. Určitě velký dík všem, protože je to nějaký společný výsledek, nějaký společné činnosti. A za to za osadní výbor velký dík.